teď je 1 hodina ráno a já začínám psát další recenzi, tentokrát na Road Wireless Go 2. A říkal jsem si, že to je možná dobrý čas na to začít natáčet i vlog o tom, jak vlastně vznikají tady ty moje recenze. Takže tady v tomhle videu vás radostně provedu celým tím procesem od začátku do konce. Já už Road Wireless Go 2 pár dní mám a hrál jsem si s tím, to znamená, že jsem vyzkoušel, jaký to má dosahy, jaký to má zvuk s mikrofonem, bez mikrofonu, prostě snažím se nazbírat zkušenosti. Tak to je vždycky takový můj první krok, že sbírám zkušenosti, jak jenom to jde. Samozřejmě ještě předtím, než to přišlo, tak jsem byl na stránkách Road, kde jsem si četl jejich prohlášení, potom specifikace produktu, potom jsem chodil po amerických fórech, abych zjistil, co na to lidi říkají, jaký to má podle nich slabiny dřív, než to vyšlo, jaký to má zase klady. Potom, když to zalistovali v Česku, tak jsem si zase přečetl úplně to stejné weby a tedy. Podíval jsem se na YouTube videa, takže jsem si udělal takový jako brutální research. A teď už jsem v momentě, kdy můžu začít psát tu recenzi samotnou. A to mám úplně nejradši, protože si otevřu jenom texták a tam je prázdno a všechno to je jenom tady v mojí hlavě a já z toho, jak kolem mě není nic, jakože jak mám to prázdno, tak z toho prázdna můžu konečně něco vytvořit. A to je to, co mě na tom baví, že z ničeho děláte něco a vzniká to jenom tím, že něco píšete. A to je na těch recenzích něco, co mám asi nejradši. Ani to není takto hraní si s tou novou technikou, jako to, že potom tvořím ten obsah. No. No, tak tady je můj texták, který už jsem napsal první 3 odstavce, to je nějaký uvítání, už mám poznačený i to, že tam bude jako znělka potom, dobrá práce Honzo. A tady vedle mám otevřenou nějakou stránku, kde je hrubý popis toho produktu, abych měl nějakou linku, které se můžu držet. No a tím pádem už mi teď nečeká nic jiného, než hodiny a hodiny psaní a vyšperkovávání těch obratů, aby to pro vás potom bylo zábavné, až se na to budete dívat. A ideálně taky, aby to bylo zajímavé pro distributora, což je disk, který by potom mohl v tom nejlepším případě tu videorecenzi použít a hodit to třeba k sobě na blog a tak. A tím pádem by na můj YouTube kanál přišli zase noví diváci, minimálně se podívat na to jedno video, a kdybych je zaujal, tak se budu dívat i na další. A takhle o tom přemýšlím, že jako budu sbírat nový odběratele i takhle. No. Ale většinou se to nepovede, protože použiju nějaký sprostý slova, nebo blbý přirovnání, nebo něco takového, že se neubráním, že chci pořád zůstat já jako já. No, tak, tak. No a jinak ten zvuk, co teď slyšíte samozřejmě, tak je taky přes Road Wireless Go 2. Takže testuju i teď, když natáčím o tom, jak to recenzuju. Je to mindfuck v hlavě. No a teď o pár dní později už jsem se dostal do fáze, kdy tu recenzi mám napsanou, to znamená, že mám zhruba takových 150 řádků, to znamená, že mi to vyjde, když to budu číst na nějakých cca 10 minut, což je vždycky můj cíl. A za mnou to můžete vidět, to je text nějak otevřený a já ten text budu muset dostat nějak do telefonu, ze kterého si potom udělám čtecí zařízení, to uvidíte a hlavně si tady ještě musím udělat pořádek a připravit si to nahrávací studio. Tohle rameno, který používám normálně na mikrofon, ale dneska ne. Dneska mi bude sloužit jenom jako takový stativ na světlo. Tohle malý světilko používám, abych měl jiskřičky v očích, to potom uvidíte v tom hlavním videu. Tak, tady s tou telkou, ať to mě může svítit. Nabitý to je, intenzitu můžeme hodit nižší. Prostě jenom jiskřičky. Tak. Další důležitá věc je, že se potřebuji vidět, to znamená, že tady mám notebook. Tak, přihlásím se. Otevřu si OBS, který v tomhle případě používám jenom jako náhleďák, že mi to bude posílat z kamery obraz sem, abych viděl, že je všechno dobře vidět, že je všechno tak, jak má být. A z kamery, kterou tady mám, tak to pouštím do HDMI a z HDMI to leze do střižny a ze střižny potom do OBS, to musím teď nastavit. No a teď můžete vidět, jak moc dobře jsem tam hodil to čtecí zařízení, který potřebuji, aby fungoval nějak takhle.
teď je vidět, že tady a tady a tady odráží světlo, což nechci, takže tam hodím tady ten černý, tu černou plachtu, která ale potom nesmí být vidět zase ve videu, takže to musím nějak vychytat, aby to nikde nezavazelo. Takže musíme najít správný ohnisko, což by mohlo být cca takhle. Z mojí zkušenosti funguje 14 mm nejlíp. S tím, že dneska tady prostě vidím nějaký bordel. Což ale nevadí, protože já stejně nakonec budu ořezávat. Budu tam mít černý pruhy nahoře a dole, což potom vypadá nějak takhle. A to už vypadá, že je funkční. Když si sednu takhle, tak jsem celkem v pohodě. Že můžu všechno ukazovat, vysvětlovat tak, jak je potřeba, dobrý. To znamená, že tam hodím tu černou plachtu a budu vyřešený. No, další důležitá věc je dostat ten text do telefonu. Já to dělám tak, že ho celý označím, skopíruju, otevřu si svůj Facebook a pošlu to na svůj druhý profil. Ten se jmenuje Jan Náhradní profil Zemánek, přesně. Tady si otevřu zprávy, dám co to relevé, pošlu to tam, enter, a tím pádem už to potom mám v telefonu. No a v telefonu si to potom takhle otevřu, celý si to označím, skopíruju, otevřu si aplikaci Parrot a do téhle apky potom vložím celý ten text. A mám to tam, najdu si tady Rode, tak, a už mi to fičí. Takhle nějak vzhůru nohama, když dám play, tak už to běží. Je to k nepřečtení. Takhle to je taky k nepřečtení. Ale potom, jakmile to hodím sem, tak už to je hezky čitelný. Na co nesmím zapomenout, je tady tohle světlo za mnou. To je protisvětlo backlight. Ježiš, jaký jsi žlutý. Musím všechno opravit. Dlouho jsem nic nenatáčel. Tak, teď je to modrý. Je to cca tak modrý jako to hlavní světlo. Tak, dobrý. A potom tady mám ještě malej nanlight, který si taky pustím a hodím tam nějakou pěknou barvu. Uvidíme, co budu mít na sobě. Možná si nechám tady to modrý triko. A tím pádem má Rode nějakou svou barvu. Jakou má Rode svou barvu? To vypadá, když se na to podívám, že jsou takovýhle jako zlaťavci. Že bych to nastavil zlatou barvu, to asi ne. Já totiž trochu podlačuju žlutou ve svých videích. Ale asi to i podle toho loga tady vypadá, že fakt mají zlatou. Zlatou, tak já se pokusím tam nastavit nějakou oranžovou žluto zlatou, no. Jako ono to možná bude sedět i k tomu, že mám trochu modrý triko. Uvidíme, to je celkem dobrý kontr, tak jo. Jak vidíte, tak já jsem se už i převlíkl. Řekl jsem si, že jsem dlouho neměl tuhle košili na sobě. Já hlavně potřebuju někam mít při play ten Rode Wireless Go a na triku mi to zavazí. Takže si beru košilu. To bude vypadat nějak takhle. To bude jeden z těch vysílačů. A druhý vysílač bych potřeboval ukazovat. To znamená, tady je přijímač. Na přijímač tady mám nachystaný jack. Ten můžu jebnout sem, to je v pohodě. Ten vidět nebude vůbec. Já bych totiž chtěl, aby celá ta recenze, když už je to o mikrofonu, byla nahraná na ten mikrofon. Aby se potom lidi neptali, jaký to má zvuk, nebo abych to tam nedal na moc krátkou chvíli a tak. Když to nechám jenom takhle, tak je to v pohodě. A v momentě, kdy budu mluvit o klopácích, tak si tam hodím klopák. Tak to je správný čas na to vyzkoušet, jaký to má zvuk. Karta je tam a tím pádem já spustím nahrávání a vyzkouším jak zvuk bez klopáku, tak s klopákem. A vyzkouším i obraz, mrknu se na to na druhém počítači, jestli to je všechno v pohodě. Double checking je důležitý. Obzvlášť, když natáčím dvě videa zároveň, tak je to trochu zmatek, ale i tak, i když natáčím video jenom jedno, normálně, tak jak to bývá, tak čím blíž jsem k tomu, že už začnu, tak tím víc jsem nervóznější a tím víc zmatkuju, takže double checking je dobrý. Takže pouštím nahrávání, to je jedna věc. Tak, vidím, že nahrávám a teď zkouším mluvit, uvidíme, jaký to bude mít zvuk a vidím na kameře, teda vidím tady v nákuku. Tady v nákuku vidím, že žádný zvuk tam neleze. To znamená, že tu kameru mám nastavenou tak, aby do ní nelezl zvuk z jacka. Ne, je to tím, že jsem nezapnul přijímač ani vysílač. Tak to je jednodušší, než jsem čekal. Moje zmatky začínají. Zapínám vysílač, přijímač. A už to naběhlo, hahaha, yes, už to tam lítá. Když mluvím, tak jdu do cca minus 10. Když bych byl trochu víc nahlas, tak jdu cca do minus 5. To se dá přežít. Zkouška, jestli to je tenhle vysílač. Ale vidím, že je to tenhle vysílač. Podle toho, jak mi to tam píkuje, chcete to vidět. Takhle klepnu.
Jo, tak. Tak, tak. A ještě teda vyzkouším, když budu mít zaplej klopak, který si ještě připnu. To znamená, že ho tady zapíchnu. Teď už to tady být nemusím. Tady někde budu mít klopáček a budu nějak takhle mluvit a máchat rukama, tak jak to obvykle dělám. To znamená, že teď bych se měl normálně hezky slyšet. Vidím, že ten zvuk jde pořád minus 15, minus 10, což je přesně tak akorát, jak potřebuju. A když mluvím, tak to bude znít určitě hrozně hezky. Tak já to jdu vyzkoušet, jdu se na to podívat. A úplně upřímně, už teď jsem spocený jako prase. A omrknem to, jaký to je, jestli to je v pohodě. A z obraz vypadá, že je v pohodě, že jsem ostrej. Žádný zásadní bordel tam nikde není. Vršky a spodky se potom trochu oříznou, takže to bude čistý. A už to naběhlo, hahaha, yes, už to tam lítá. Když mluvím, tak jdu do cca minus 10. Když bych byl trochu víc nahlas, tak jdu cca do minus 5. Když budu ještě se podívám na klopák. Tady si ještě připnu. Nemusím, tady někde budu mít klopáček. A budu nějak takhle mluvit a máchat rukama, tak jak to obvykle dělám. To znamená, že teď bych se měl normálně hezky slyšet. Vidím, že ten zvuk jde pořád minus 15, minus 10, což je přesně tak akorát, jak potřebuju. A když mluvím, tak to bude znít určitě hrozně hezky. Tak, dobrý je to. Můžu to tady zavřít. Tohle, karta, pojď za mnou, karto. A jdu na to. Tady, kde teď jste, tak strávíte nějakou část videa, protože já už teď se budu méně věnovat tady tomu vlogu a budu se víc věnovat tady tomu natáčení. Pokud si na něco vzpomenu, co bych vám chtěl říct, tak vám to budu říkat. Ale jinak se prostě budu věnovat tomu, abych dobře udělal tu recenzi, protože o tu tady jde hlavně. Mám nasazený wireless go, mám nachystaný druhý vysílač, přijímač je zapnutý, vidím, že zvuk tam jde. Snad to nebude klipovat, snad to bude v pohodě, možná si to tady ještě trošku snížím, tu hlasitost, jenom o kousíček, abych fakt neklipoval. Stlumený jsem, zvuk je dobrý, vidím to, zvuk se natáčí, to je v pořádku. Nachystaný všechno mám, na telefonu všechno vidím, tady nabitej, kamera jede, stačí to spustit, bude to nahrávat, nastavený je všechno správně. Pozadí za mnou je v pořádku, mám zavřený všechny špatný okna. Žádný bordel okolo, toto tady trochu zalazí, to vytáhnu pozdějc. A můžu se do toho pustit, zmačkaný jsem, jako bych vylezl krávě z prdele, ale to nevadí, protože to jsem prostě já, takovej jsem prostě já, Honza. A jdem na to, Honzo, ještě se na sebe podívej i do zrcadla. Zbytky jídla totiž musí pryč. Tak jdu na to, sucho v puse jako vždycky, to je dobrý znamení a já se do toho můžu pustit, hodím si to nahoru, co to jde, karta tam je a můžeme to vyzkoušet, mám to napsaný po odstavcích a tím pádem by to prostě mělo fungovat jako vždycky, tak jdu na to. Ježíš, já jsem nervózní do prdele. Tak natáčím, dobrý a chci být trochu drsnej, takže yes. Je to přesně 2 roky, co naši australští protinožci do světa vypustili svoji první verzi dostupného bezdrátového přenosu zvuku schovaného do 2 v té době nejmenších a designově krásně vyvedených a jednoduchých krabiček, do kterých se zamiloval celý svět. Jede to trochu pomalu. Musím mluvit trochu pomalejc. Stejně mi nebylo rozumět. Dobrý, jedeme znovu. Je to přesně 2 roky, co naši australští, je to přesně 2 roky, co naši australští, dobře. Je to přesně 2 roky, co naši australští protinožci do světa vypustili svoji první verzi dostupného bezdrátového přenosu zvuku schovaného do 2, v té době nejmenších a designově krásně vyvedených a jednoduchých krabiček, do kterých se zamiloval celý svět. To se nedá stíhat. Je to přesně 2 roky, co naši australští protinožci do světa vypustili svoji první verzi dostupného bezdrátového přenosu zvuku schovaného do 2, v té době nejmenších a designově krásně vyvedených a jednoduchých krabiček, do kterých se zamiloval celý svět. Rode dali do rukou všem tvůrcům znamenitý zařízení, který vyřešilo nesčetné množství problémů jak youtuberům, nebo i vlogerům a lidem, kteří dělají jednoduchý audiovizuální content, ale stejně tak vytvořili něco, co dodnes využívá značné množství profíků, a to nejen kvůli nízké ceně, ale i pro svoje jednoduché ovládání a výjimečnou kvalitu přenosu zvuku.
Od té doby v řekách mezi Českem, Slovenskem a Austrálií proteklo už hodně vody. Stejně tak se mnoha výrobcům po celém světě podařilo udělat víc i méně zdařilý kopie tohohle zařízení a skoro se i mohlo zdát, že už Rode nemá přijít s čím novým. Čím by zase všem vytřelo zrak. Opak je ale pravdou a Wireless Go 2 je to znovu dokázalo. Já jsem Honza a vítám vás u tohohle videa. No do prdele, to jsem si teda udělal úvod. No tak takhle nějak to vypadá. Hruza. Jak jsem se párkrát zaškobrtl, tak to nevadí, protože si to jako zkouším, i když to nahrávám a všechno, tak potřebuju odladit ten první vibe a rozpovídat tomu pusu. Tak pojďme znovu ještě jednou a líp. Tak, a jdem znovu. Rode dali do rukou všem tvůrcům znamenitý zařízení, který vyřešilo nesčetné množství problémů jak youtuberům, nebo vlogerům a lidem, kteří dělají jednoduchý audiovizuální content, ale stejně tak vytvořili něco, co dodnes využívá značné množství profíků a to nejenom kvůli... Od té doby v řekách mezi Českem, Slovenskem a Austrálií proteklo už hodně vody. Stejně tak se mnoha výrobcům po celém světě podařilo víc či méně zdařilý se podařilo udělat. Kurva. A to je jen začátek. Pojďme to zkusit ještě jednou. Tak. Nahoře brečí dítě, to bude super. To nejradši, když natáčím mikrofony a někde brečí dítě. Jakoby nestačilo, že tady hučí světlo. Tak, pojďme, Honzo, uklidni se, všechno je v pořádku, svět je tak, jako má být. Všechno je tak, jako má být. Na ničem nezáleží, letíme na kusu šutru vesmírem do prdele. Já jsem Honza a vítám vás u dalšího videa. Tak, dám stopku. A hodíme to celý do komplu a podíváme se, jestli to je v pohodě. A jestli to je v pohodě, tak prostě budu číst další text, který už mi tady běží. A teď zkontroluju prostě, jestli ten obraz a zvuk jsou v pohodě, jestli tam je nějaký dobrý take a můžu pokračovat dál, zároveň si udělám místo na kartě a pojedem. Tady už mám kartu, první soubor byl ten zkušební, druhý soubor je ten, který potřebujeme, ten má 22 GB za takovou chvíličku, takže ten dávám CTRL-C a udělám si na ploše, na SSDčku novou složku, která se jmenuje tak jako dnešní datum, což je 2021.05.26, to je blbost, ne, dneska je tak 16, jo, 16, takže 21.05.16 a napíšu si Wireless Go 2 recenze. Tak, a můj systém je takovej, že já si tady udělám složku, která se jmenuje video a do té budu sypat všechno video, které natáčím, to znamená CTRL-V, a už se to tam kopíruje jako šílený. Bude to trvat přibližně 4 minuty, což je čas, během kterého já si můžu zapálit a vydýchat se. Vedle složky video si udělám složku Premiere, do které se dostanu, otevřu si Premiéru a v Premiéře začnu budovat celý ten projekt. Pojmenuji si ho 2021.05.16 verze 01. Hodím ho do správné složky, což je složka Wireless Go, Premiere, vybrat složku, to je přesně ono, název mám. Tohle je v pořádku, používám NVIDIA, jinak je to celý dobrý. Dávám OK. A co musím udělat, je vzít tu složku s videem, nasypat to sem, seřadím si to podle názvu, to mě vždycky potom štve, že když to nemám podle názvu, tak se to tam vkládá nějak úplně jinak, než potřebuju, nějak na přeskáčku. A rovnou to hodím do sekvence. Já jsem nahrával jenom do pravýho kanálu, to znamená, abych to měl v obou kanálech a nahrál to jenom z pravýho repráku, tak tady v audio kanálech si dám, že chci pravej, tím pádem to mám v obou stejně. Další věc, kterou dělám, je, že mimo tady tu složku video si udělám adjustment layer. Ten si hodím sem, nad to si skopíruju ještě jeden. Hodím mu jinou barvu, abych věděl, že to je jiný adjustment layer. Ještě si tam udělám mezírku, jo, potom vám vysvětlím proč. A tady do tohohle adjustment layeru hodím crop, což je takhle. A to video kropnu z vrchu o 10% a ze spodu o 10%. A potom si tím videem, teď jsem ho označil, to jste viděli, pohnu tak, abych nahoře neviděl, jak bych vám to ukázal, tu bílou stěnu, bílej strop nechci vidět, takže to posunu to video tak,
aby celý ten bílej strop zmizel. To znamená, že mi vylezlo kousek stolu a to je přesně tak, jak chci. No a potom v druhém adjustment layeru, to se přepnu do color tabu, tak si vyberu nějakou lutku, nějakou základní, kterou používám, jenže teď vyšel nový firmware pro Blackmagicu, takže ještě nevím, co budu používat za lutku, ale hodím tam nějakou prozatímní. To znamená tuhle. Sníží mi trochu intenzitu. Vytáhnu si trochu expozici, trochu stíny, tak kontrast, ať to šlape. A ještě vidím, že to je celý hodně žlutý, tak to trochu ochladím, ale to dělám jenom tak teď pro sebe. No a další krok je, že si to prostě pustím. Já teď budu dělat to, že si celý to video, co jsem nahrál, pustím a vyberu si z toho ty správný momenty, které chci nechat, abych věděl, že ten začátek, to intro celý mám dobře udělaný. Tak na to, do toho se teď jdu vrhnout. Tak teď někde to bude začínat. Je to přesně 2 roky, co naši australští protinožci do světa vypustili svoji první verzi dostupného bezdrátového přenosu zvuku schovaného do 2. Nelíbí se mi, že tady mám chlup, toho jsem si nevšiml. To buď mi vyrostl jeden fous delší než všechny ostatní, anebo tam prostě byl chlup. Co se dá dělat? Jenom kvůli nízké ceně, ale i pro svoje jednoduché opravy. A jinak, jak jsem mluvil o těch jiskřičkách, tak se můžete podívat, že v těch mých panenkách je to světýlko trošičku vidět a tím pádem ty oči jsou takový živější. Tak proto. Ovládání a pro výjimečnou kvalitu přenosu zvuku. Tak to vypadá, že to je v pohodě. To si céčknu. Od té doby v řekách mezi Českem, Slovenskem a Austrálií proteklo už hodně vody a stejně tak se mnoha výrobcům po celém světě podařilo udělat víc či méně zdařilý. Mějí to tady ještě znovu. Od té doby. Je. Takže to taky můžu celý ustřihnout do prdele. To vypadá, že ještě jedno to je tady. Od té doby v řekách. Jasně, a co tady? Od té doby. Jasně, takže necháme ten poslední. Tak. A vítám vás u dalšího videa. Dobrý, tady je konec, kliknu mezi to Ripple Delete a tady si dám Ripple Delete a to znamená, že teď mi zbyla první nahraná minuta, kterou si teď pustím, abych zjistil, jestli to je v pořádku a můžeme pokračovat. Je to přesně 2 roky, co naši australští protinožci do světa vypustili svoji první. Já jsem Honza a vítám vás u dalšího videa. Tak a teď přijde na řadu znělka, respektive intro. Ještě jsem tam někam mohl říct, že celou tu recenzi budu nahrávat na Wireless Go, ale to tam můžu dát potom do textu, co stačí. A jinak obrazově se mi to zdálo v pohodě. Jako můj ksicht, s tím nic neuděláme, na ten chlup se půjdu podívat do zrcadla. A zvukově to je v pořádku, protože natáčíme na Wireless Go přece. Tak posuneme se dál, kolik je hodin? 9 hodin, už to dělám 2 hodiny. Hrozný. Taková kravina. Co ten chlup? Mohl by být dobrý. Zkusím to učesat takhle. Doufám, že nemám žádný bordel nikde. Nesnáším, když mám někde kousek nějakého bordelu, který potom v tom videu zůstane už navždy. Nahráváme, jdem na to. Wireless Go 2 je úplná novinka, která na trh přichází s bezvadnou... Dobře. Pokaždé, když se zakoktám, tak jedu odstavit znovu. Wireless Go 2 je úplná novinka, která na trh přichází s bezvadnou cenou, ještě vyšší spolehlivostí, o trochu lepším zvukem a o dost větším dosahem než předchozí verze. A ten je podle mě už fakt na dost vysoké úrovni. Tak, tady bude test zvenku, ten ještě nemám natočený, to musím natočit zítra. A my můžeme pokračovat. Se prostě hodí do interní paměti. Dobře, ještě jednou. Nenávidím se. Tohle rozhodně vašemu egu neprospívá. Teda mýmu egu, myslím. Každopádně z Wireless Go 2 o ten zvuk prostě ani tak nepřijdete. Pomocí USB se Wireless Go 2 i napájí. Pomocí USB se Wireless Go 2 i napájí. Výdrž baterky je cca 7 hodin, jak na přijímači, tak na vysílači. Z čeho mám radost je, že se Rode podařilo u nového Wireless...
Bayerleska, Honzo, měl schodit k logopedovi. No a já zase děkuju vám, že jste se koukali na tohle video. Jsem nepoužil ten klopák nikde. Tak to se budu muset ještě udělat. Tak to, abych se vrátil zpátky. Tam, kde mluvím o klopácích. Ježiš, to jsem šťastný. Do té doby se opatrujte. Čus. To bylo zase divný, že? Ale já se na to podívám. Přesunu to zase do počítače. A potom se uvidí, jestli to je dobrý nebo ne. Vypínám nahrávání. Tak. Otevřu si zase zpátky ten náš projekt, tu recenzi. Dělám to tak, že pokaždé, když ten projekt zavřu a znovu ho otevírám, tak si udělám kopii, abych věděl, že v té předchozí jsem všechno měl správně. Prostě kdyby se cokoliv podělalo, tak abych věděl, že se můžu k něčemu vrátit. Takže mám verzi 0.2 a tu otevírám. A do té složky video si hodím to druhý video. To znamená, že ho chňapnu, takhle to vidíte, tak ho tam překopíruju. Tak, je tam. Hodím si ho na lineu do sekvence. No a teď už je to úplně jednoduchý, prostě budu stříhat a stříhat. Tady to končilo. Honza, a vítám vás u dalšího videa. Vítám vás u dalšího videa, to znamená, tady si udělám prostor a sem přijde znělka. Znělku samozřejmě mám, tady mám nachystanou vlogy šablona, což se dá asi použít, ale lepší bude věci okolo YouTuber. A tady celá ta složka může takhle v pohodě přijít do té mojí pracovní složky. Takže premiér video a pod tím bude, nad tím bude věci okolo YouTuber. To celý můžu vzít a hodit do premiéry, která mě teď nějak zlobí, takže to musím udělat takhle. Tak, hodím to sem. Výborně. A z toho si vezmu pro teď znělku, což je tohle znělka šup. A protože ta znělka už je nagradovaná, a když je pod tím adjustment layerem, tak má dva grady na sobě, tak právě proto jsem si tam nechával mezeru, aby měla jenom crop, ale neměla na sobě ty úpravy. A jediné, co musím udělat, je ji trošku zvětšit. To myslím, že to vychází na 160. Přesně. Ripple delete a je to. No a navíc ještě potřebuji udělat jednu věc a to je ten zvuk z té znělky hodit do jiné vrstvy, protože každý ten zvuk, každá ta stopa je jinak hlasitá. Jak procesuju hlas, to vám ukážu ještě potom. Každopádně tu znělku nejspíš jenom trošku stáhnu v track mixeru. A skoro by se i mohlo zdát, že už Rode nemá přijít čím novým, ať to moc nebolí. Zase všem vytřelo zrak. Opak je ale pravdou a Wireless Go 2 to podle mě znovu dokázalo. Já jsem Honza a vítám vás u dalšího videa. Jasně, tady prostě bude znělka a ta moje znělka končí tím, že tam zůstane činel. A já do toho činelu většinou dávám první slova z toho dalšího čtení. To čtení začínalo... Wireless Go 2. Jasně. Můžete klidně... Dobře, tak tohle by měl být dobrý take, to znamená tady začíná a já si ho šoupnu klidně až někam sem. Wireless Go 2 je úplná novinka, která na trh přichází s bezvadnou cenou, ještě vyšší spolehlivostí, o trochu lepším zvukem a o dost větším dosahem než předchozí verze. Protože to, co momentálně konkurence nemá, ale Rode Wireless Go 2 je interní nahrávání. Za mě... A kurva, já jsem neřekl Rode Wireless Go 2, jo. A kurva. Tak to je první chyba. Celým vesmírem, protože to, co momentálně konkurence nemá, ale Rode Wireless Go 2 je interní nahrávání. Dobře, takže to zkusím střihnout. To, co konkurence nemá, je interní nahrávání. Totální konkurence nemá, je interní nahrávání. Dobrý, jak to by šlo? Tohle vyšlo? Správně. Teď mám hrubý střih, jo? Hrubáč takzvaně. Takže pomocí backspaceu to tady všechno připlácnu k sobě a mrknem, jak je to dlouhý, doufám, že to má cca těch 10 minut, tak jak jsem očekával, s tím, že tam zatím není ten test zvenku, ten test vzdálenosti. Má to nějakých kolik? 8.30. Takže do těch 10 minut nějak to bude a to je tak akorát podle mě. Na to, že to je recenze takových malých bezdrátových vysílačů a přijímače.
No, tak tohle je první hrubý střih, který mám hotovej. Myslím, že jsem to všechno odkecal tak, jak to bylo potřeba odkecat. Že tu mluvící hlavu už dodělávat nemusím. Že to, jak tam vypadám a jak mluvím, tak to, že dokážu přežít. Teď jsem restartoval kompl, protože, jak jsem vám říkal, tak mi tam blbl premiér, tak restart většinou pomáhá. A tím pádem já to tady můžu povypínat. Vypnu kameru, tak. A můžu zatím zhasnout i notebook. Vypnout střižnu. Tak. A dám si pauzičku a buď potom budu natáčet další záběry, nebo to budu stříhat ještě víc najemno. Každopádně u toho všeho budete. Je možný, teď už je kolik, 10:30, možná ještě víc, tak je možný, že to budu dělat až zítra. Uvidíme. Něčeho se najím a pokračujem. Jenom chci říct, teď je 3:30 a já jsem začal, abych se z toho nezbláznil, postupně stříhat i tohle video, na který se koukáte, ten jakoby vlog z toho natáčení. Abych to postupně dělal a věděl, co se děje v obou těch videích, tak teď už jdu konečně spát, ale je 3:30, tak chci zaznamenat všechno, co se tady kolem toho natáčení děje. Tak tohle je jedna z těch částí. A zítra ráno, až vstanu, tak budu pokračovat, musím natočit ty detaily na ten mikrofon, o všem, o čem jsem mluvil, abyste to viděli zblízka v tom hlavním videu. V hlavním videu. Ježišmarja. Dobrou. Guten Morgen, další den je ráno a já dřív, než budu natáčet detaily, tak bych chtěl ještě trochu víc najemno sestříhat to, co jsem včera natočil. Teď už mám trochu čerstvější pohled, takže jdu otevřít ten projekt, udělám si novou verzi, to znamená třetí verzi a jdu na to. Důvod, proč to chci udělat ještě víc najemno, je ten, že potřebuju vědět, jestli tam je všechno opravdu v pořádku, jestli fakt stačí už udělat jenom ty miniatury, ten venkovní test. Bylo to fakt hotový, to je jedna věc. A druhá věc je, že potřebuji vědět, kolik to reálně bude zabírat času, jestli se fakt vlezu tam, kam se chci vlíst. Plus je pro mě důležitý ještě nachystat si to tak, abych věděl, jaký všechny ty miniatury budu nahrávat, protože to potom dělám tak, že si pustím ty záběry, respektive pustím si celý to video a budu stát tam u stolu, poslouchat, co říkám a podle toho budu zrovna natáčet to, o čem mluvím. To mi takhle funguje nejlíp. Uvidíte. Já nejsem moc dobrý na natáčení tady těch detailů, nevím prostě, jak se to dělá, takže to dělám tak jednoduše, aby mě to bavilo, aby to rychle odsýpalo a aby to bylo nějakým způsobem funkční, takže si trochu nachystám studio, udělám tady prostě jenom tmu a pustím si nějaký barevný světlo do pozadí a to je vlastně všechno. Moje barevné světlo bude tady ten aperture, na kterým se pokusím nastavit podobnou barvu, jako je logo Rode. To znamená nějakou zlatou, třeba takovouhle. A budu doufat, že to je dost silný na to, aby to dělalo v nějakým mým starým objektivu fléry, nebo doufám, že to jako rozmlží ten obraz na pozadí. Uvidíme, musíme to vyzkoušet. Vezmu Blackmagicu, na které mám nasazený 2870 Nikon, který je dost starý na to, aby nezvládal protisvětlo. Pokusím se ho dát na nejdelší ohnisko, co tam je, což je 70 mm. A ještě z toho světilka sundám tady ten kryt. To znamená, že to světlo potom bude ostřejší. Jasně, to je lepší. No a podívám se, když vezmu nějakou krabicu. Takže tu bych chtěl se dostat ještě blíž. Klidně nějak takhle. A jsme podexponovaní jako prase. Takže tu bude chtít ještě jedno světlo. Tím, že ten wireless je černý, tak já bych to nemusel nechávat na černém pozadí a mohl bych zkusit to hodit na notebook, který je šedý. Teď už by to vesměs mohlo fungovat, co? Když tam pošlu nějakou modrou, jak to bude vypadat? Dobře. Stolička, modrý světlo. Prach je největší nepřítel, protože prach je všude a vždycky. Je to úplně jedno, ať dělám, co dělám, tak tam prostě vždycky je celý zaprášený. Chlupy a prach. To je pes a cigarety. Ale zas tak moc se prostě snažit nebudu. Všichni mají doma prach.
Aha, teď my máme tady... Já mám tady nahoře ten backlight. Ten by mohl fungovat, co? Yes. Takhle to je lepší. Dobrý. Tak to už se mi skoro začíná líbit. Ještě se chci podívat na ty fléry, kolik tam toho je a jak. 25 frameů, 180 stupňová závěrka, ISO 400, 5600 Kelvinů, dobrý. Takže to by mohlo fungovat. No a teď už nezbývá nic jiného, než pustit to video za mnou na počítači. Budu poslouchat, co říkám, a do toho se pokusím natočit ty věci, které jsou potřeba, tak se můžete koukat. To, co je ale nejdůležitější, je, že tentokrát dostanete k přijímači dva vysílače, takže můžete bezdrátově připojit hned dvě. Dostanete k přijímači dva vysílače, to znamená, jeden vysílač je tady, druhý vysílač bude na stole. To znamená, že já můžu všechny ty tři krabičky udělat zároveň. Jedna krabička, druhá krabička a třetí krabička. Z té musím sundat ještě tady tu tovární značku. Jsem tak šikovný, že se mi to podaří hned dopatlat. Hned. Tak, jak to vypadá na kameře? Jsou moc daleko od sebe holky. Ostrost. Tak a zkusím teda ten švenk. Ještě to zkusím na druhou stranu. OK, tak to by mohlo stačit. Žádný velký straní, tak jak jsem to říkal. Je mluvící hlavy, který se ještě bez okolků můžou pohybovat celým prostorem, celým tady tímhle pokojem, nebo klidně i městem, nebo celým vesmírem, protože to, co momentálně konkurence nemá, je interní nahrávání. Interní nahrávání. To znamená, že já pustím vysílač, pustím druhý vysílač a pustím přijímač. A na přijímači bude krásně vidět, jak se to nahrává. Zase to doostřím. A nejlepší bude, když budu i mluvit, protože potom se tam bude ukazovat i nějaká stopa zvuku. Toto dělám jenom proto, aby se tam ukazovala nějaká stopa zvuku. Stačí přes USB-C připojit přijímač k počítači. Přes USB-C propojit přijímač k počítači, no to je pravda. USB-C kabel, kde pak máme nějaký USB-C kabel? Proč nemám další náhleďák? To znamená, jak to udělám, aby to bylo hezký. Tady jsem někde ostrej, tady už nejsem, tady jsem, tady už nejsem, takže tady. To by mohlo stačit, ne? Pojďme to zkusit ještě jednou. To je hezký. Takže... Tak, tohle je takový zapojeníčko. A ještě to potřebuji zapojit do počítače. A to dokážu udělat. To udělám potom. Pokračujeme dál. Vypadá to, že už mám natočený všechno, co jsem potřeboval z těch detailů, nebo aspoň doufám, je to takový základ natočený. A teď se pokusím to nacpat do premiéry, tam, kam jsem chtěl to dát. Už to mám přetažený v počítači a jdu otevřít ten můj projekt. Udělám si čtverku, jenom pro jistotu, protože jsem prostě zvyklý. A do té čtverky to začnu všechno sypat. Tentokrát dostanete k přijímači dva vysílače, to znamená, že tohle je to správný video, který já se můžu takhle fiknout. A o dost větším dosahem než předchozí verze. To, co je ale nejdůležitější, je, že tentokrát dostanete k přijímači... Tak, tady jsem začal švenkovat. Tentokrát dostanete k přijímači dva vysílače, takže můžete bezdrátově připojit hned dvě mluvící hlavy, který se... Možná bude lepší začínat od modré.
Tentokrát dostanete k přijímači dva vysílače, takže tak, tady to začne. Dostanete k přijímači dva vysílače, takže můžete bezdrátově připojit hned dvě mluvící hlavy. Hlavy, výborně, tady se přestřihnu zpátky. Který se ještě bez okolku můžou pohybovat. Tak dobrý, tak to je další část hotová. No, momentálně tam mám ty detaily, vím, že ještě musím natáčet tu aplikaci, kterou potom ale budu natáčet přes OBS, přes kterou natáčím vám i tu obrazovku počítače, na kterou se koukáte, takže ještě netuším, jak to udělám. Ale teď, protože už mě otravuje pes, tak budu muset ven to vyvenčit, takže tam budu tak hoďku se pohybovat a během toho se pokusím s bráchou natočit ten test venkovní těch bez drátu. Tak držte palce, ať se to hezky podaří. Tak, my jsme už na place venku, budeme natáčet ten range test, test vzdálenosti, nebo jak se tomu říká, mám tady nasazený nový Wireless Go 2, vedle toho mám klopák do starého Wireless Go, který vede sem, a Kuba má taky Wireless Go 2. A tady máme kameru, a na kameře je krásně vidět všechno, co je potřeba, že? Tady máme Wireless Go 2 připojený, je tam stereo, když mluvím, tak je levá strana, když mluví Kuba, tak je pravá strana, tak všechno to je tak, jak má být. Akorát oni vlastně do vlogu neuslyší tebe, protože já mám jediný klopák k tomu. Dobře, čím dál větší zmatky. No a můj plán je, že Kuba vyleze se stativem tam nahoru, tam někam do dálky nahoru, nevím, jestli to bylo vidět, ale tam. A já pojedu autem do prdele a bude to jako vtipný, že odjíždím pryč, no, tak uvidíme, co to bude dělat. Zavřu kufr. Uvidíme, jestli bude spolupracovat Barča a jdem to vyzkoušet. Já zároveň během toho, co natáčím tady tenhle jakoby vlog z toho natáčení, tak i na tuhle kameru budu natáčet to hlavní video, což je ještě větší zmatek. Dělám si to čím dál jednodušší. Tak Kubo, nastav to. Máš to nachystaný, jo? Jo. Dobrý. Tak tím pádem se do toho pustíme. Tak teď jdem natáčet to hlavní video teda, jo? Dobře. Tak si stoupni vedle mě, ať oni na tom hlavním videu tě vidí, že to máš taky. Jsme tady, začíná venkovní test. Vidíte na mojí kameře, že máme i kameramana nachystanýho. A zároveň i Kuba, i já máme Wireless Go. Řekni něco. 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 Správně. A teď vyzkoušíme, na jakou vzdálenost tady uprostřed lesa se nám podaří udržet zvuk. Řekl jsem to dobře? Asi. Dobře. Hele, ale nejlepší na tom všem je, že já vlastně můžu takhle vlíct do auta. Kubo, mizím. A takhle v autě normálně můžu nastartovat, kdybych tady měl klíč. Tak to budu muset udělat ještě jednou, protože jsem tady neměl klíč a je to celý zasekaný. Nevadí, pojďme to udělat ještě jednou. Můžeme to udělat ještě jednou? Tak, my už jsme tady na... Kde to jsme? Co to jdem dělat? Co to jdem dělat? Venkovní test. Venkovní test. My... Já fakt nevím, co mám říct. A jsem zvědavý, jak dlouho bude trvat, než ten zvuk přijde zpátky. Že už nebudu muset použít tu interní nahrávku, ale použiju normálně to, co se nahrává do kamery. No, tak to jsou takové naše testovačky. Hodně specifický, hodně pirátský, hodně divoký. Barčo, proběhla ses dobře? Kubo, tak co? Jak dlouho jsem tam vydržel? Tak dlouho? Hustý. Dobrý, tak pojď. My jedeme ještě natočit zvuk s ochranou proti větru a bez ochrany, tak toho můžete být součástí, Kuba řídí, určitě z toho má velkou radost. A já mám ještě větší, protože musím vylézt z okýnka a něco říkat, což mi většinou moc nejde. Ani nemusím být většinou z okýnka. Les? Tady, tady je to hrozně drncá, já potřebuji někde jel rychle, aby to fakt foukalo. Jinak to bude strašný provar. Ideálně třeba až tam na té rovné silnici pod Hájovnou. Ale ne, že vole se s někým srazíme. Proč? Je to nebezpečný se s někým srazit. Teď to je brouk, to vydrží všechno. No ale já neudržím tu kameru, vole.
Moment, já musím dát pauzu, je to těžký. Co by to bylo za testování? Co by to bylo za testování, kdybychom neotestovali protivětrnou ochranu, když na jednom klopáku máme mrtvou kočku a na druhém klopáku nemáme mrtvou kočku. Tak, takhle nějak to je. Krása. Dobrý, díky moc. Zase si můžeš otočit a jeden zpátky. Piči, mám nafoukaný ve očích. My už jsme zpátky doma a já jdu přetáhnout tu footage přímo do premiéru, už to tady mám nachystaný. Venek. A házím to do videa. Abych v tom měl aspoň trochu pořádek. Tak a tím pádem my máme zvenku natočený záběry na Blackmagicu a k tomu jsou ještě ze sonky natočený další záběry, které by měly fungovat nějak přes sebe. To znamená, že když to takhle se synchronizuju, tak by to mohlo fungovat podle audia. Super. To znamená, že tady jsou nějaké záběry do vlogu, ty si nechám do druhého videa, vlastně do tohohle videa, takže už jste je možná viděli. Dobře. A do hlavního videa bude to, co je tady. Já jsem vás u toho u celého nechtěl nechávat, protože mi to trvalo poměrně dlouho, ale udělal jsem to tak, že jsem ty naše dva mikrofony, můj a Kubův, rozdělil do vlastních stop a tam, kde Kuba nemluvil, tak jsem to celý smazal, nechal jsem tam jenom ty úseky, kde on mluví a sebe jsem nechal celýho, normálně z kamery, ten levej kanál, ten můj, a tam, kde to vypadlo, tak tam to ještě nahradím tím interním zvukem, který si přetáhnu přímo z toho vysílače. To mě teď ještě čeká, to udělám. A zároveň s tím, ale potom přes OBS budu nahrávat do toho hlavního videa další věci, takže čert ví, jak vám to budu ukazovat nebo nebudu, ale kdyby vás k tomu zajímalo cokoliv dalšího, tak se prostě doptejte a já se vám to pokusím vysvětlit v nějakým komentáři. Hele, je čas, abych se přiznal teď k tomu, že tam, kde jste teď skončili v tom videu, tak tam jsem skončil i já, jakože potom jsem už přestal natáčet tady do tohohle vlogu, protože už to můj mozek nestíhal, bylo tam ještě hodně postprodukce, hodně klikání, nahrávání, dodělávání a já jsem tu recenzi potřeboval nutně vydat. Takže teď jsme o pár dní dál a já jsem mezi tím to video dodělal, udělal jsem zvuk, který jsem vám slíbil, že vám ukážu, ale ten vám ukážu někdy jindy, dodělal jsem miniaturu, samozřejmě jsem to vyexportoval, nahrál jsem to na YouTube, udělal jsem popisky, všechno, co je potřeba a to video nakonec vidělo docela málo lidí. Teď, když tohle natáčím, tak to vidělo nějakých 700 lidí a myslím si, že už to moc neproste, což je hrozná škoda, protože jednak to zařízení je super. Myslím si, že miniaturu jsem udělal dobrou, název jsem udělal dobrý, jediný, co jsem posral, je, že jsem to vystavil ve špatný čas. A YouTube sice říká, že když to vystavíte ve špatný čas, takže by se jako nemělo nic stát, ale ověřil jsem si, už dvakrát jsem tu chybu udělal, že jsem to vystavil v úplně blbý čas. Takže už to znovu neudělám. A ještě než skončíme, tak já jsem si tady napsal celkem zajímavou věc a to jsou hodiny, které jsem strávil na tom dělání toho videa. Ne tohodle, ale tam toho. A psal jsem si jednak hodiny, které jsem strávil přímo na tom videu o Wireless Go a potom jsem si psal ještě hodiny, které jsou takový jako průměrný, které obyčejně strávím, když dělám úplně ty stejné videa, ale v jiných produktech. Takže když to vezmu hodně ve zkratce, tak research, to, že si hledám informace, tak to mi tentokrát zabralo 6 hodin, obvykle mi to trvá 4 až 6 hodin. Psaní scénáře, to bylo potom, že jo, to musím začít psát, nazdar, já jsem Honza, vítám vás u nového videa a píšu a píšu a píšu, dokud to nedopíšu, pak to čtu, pak to opravuju, dopisuju, předělávám, když zjistím nějaký nový informace a tak dál, tak to mi tentokrát zabralo 6 hodin, ale obvykle to trvá 6 až 10 hodin. Další část potom je nějaký sbírání zkušeností, to znamená, když už mi to zařízení přijde domů a já to testuju a trávím tím nějaký čas, že to beru na natáčení a hraju si s tím a zkouším různé nastavení a zase studiu manuály a projíždím to a beru k tomu bráchu a další lidi a počuju to lidem, abych zjistil, jaký to mají v ruce, jaký to má jako feeling a tak dál. Prostě to je tohle zkoušení, to sbírání zkušeností, tak to se těžko hodnotí, ale je to mezi 10 a 20 hodinama. Tentokrát mi to zabralo takových, jako nechci úplně kecat, ale myslím si, že přes 10 hodin to bylo, ale většinou to je mezi 10 a 20 hodinama, někdy totiž máte jako složitý zařízení, jako třeba nějaký foťák nebo kameru, něco podobného, kde je hodně nastavení, hodně možností, jak to
udělat, tak potom to klidně může zabrat 20 hodin, ale to neznamená, že 20 hodin sedím a hraju si s tím, ale že to používám několik dní, takže když se to rozpočítá, tak je to 10 až 20 hodin. Samozřejmě mezi tím potom je ještě dopisování toho scénáře, jak zbydám ty zkušenosti, protože většinou scénáře se dají napsat jenom na základě těch parametrů, že jo, to se jako v pohodě dá, ale když potom nazbíráte nějaké zkušenosti, tak to dopíšete do toho scénáře, to už jsem tam započítal, a další je už natáčení mluvící hlavy, tak jak natáčím teď, akorát, že většinou teda čtu z toho čtecího zařízení. A to, když vezmu i chystání studia, který mám napůl vždycky nachystaný, a s tím, jak se zakoktávám a všechno čtu, tak to mi tentokrát trvalo, ta mluvící hlava, 3 hodiny. Většinou to tak na ty 3 až 4 hodiny vychází. Potom jsou vždycky dotáčky, to znamená ty detaily, anebo venkovní testy a podobně. A tyhle dotáčky mi tentokrát zabrali kolem 5-6 hodin, většinou to tak bývá, 5 až 7 hodin. A to už se potom dostáváme ke střihu, například dělám ten hrubý střih, kde jenom osekám ty nepovedené části, nechám ty povedené. A to, tady ten hrubý střih, kdy tam ještě nacpu znělku a nějaký písničky nakonec a adjustment layery a tak, jak jsem to ukazoval, tak to mi většinou zabere 3 až 5 hodin. I tentokrát to bylo 3 až 5 hodin. A potom je střih najemno, to znamená, že už vysekávám nádechy, osekávám věty, které jsem řekl nějak divně, a celý to zmenšuju, zkracuju a dávám to do kompaktnějšího tvaru, aby to celý hezky ocípalo. Dodělávám tam další malý drobný efekty, popisky, kraviny. Tak to potom zabere hodně času, klidně 10 hodin. A přímo tady u tohohle Wireless Go, tak to bylo nějakých 7 hodin. Tak já jsem si napsal, že to je 5 až 10 hodin střih najemno. No a poslední, co potom zbývá, tak je export a udělat miniaturu a nauploadovat to, napsat nějaký popisek, hodit to na sociální sítě, vykomunikovat to s lidma, aby se na to šli podívat, starat se trochu o to, aby to video žilo, a to většinou zabere 5 až 7 hodin. Všechny tady ty čísla jsou takový jako střelený od boku, je to absolutní průměr, to znamená, že to může být klidně o 30% míň a klidně to může být o 30% víc. A když se to sečte celý dohromady, tak člověk zjistí, že na tom jednom videu, když byste byli já, strávíte nějakých 40 až 60 hodin. Což je hrozný číslo, to je číslo, to, co jsou hodiny, které normální člověk stráví v zaměstnání za jeden týden. Spíš těch 40 než 60, 5x 8, 40 plus cesta. Jo, 40 až 60 hodin je jeden pracovní týden a pro mě to znamená jedna takováhle recenze. Rozhodně ale můžou být lidi i šikovnější, takové zkušenosti já nemám, já jsem tak šikovný, jak jsem, ale dokážu si představit, že někdo si nepotřebuje psát scénář, protože si prostě sedne a mluví. Tím pádem by skoro nepotřeboval ani dělat dotáčky, protože má takovýhle autofokusový foťák, když má nějaký produkt, tak ho takhle ukáže, schová si hlavu, aby se to zaostřilo, a je to vyřešený. Jo, ty hodiny, když je člověk šikovný a dokáže mluvit z patra, tak se dají hodně zkrátit, ale potom stejně tam jsou jako věci, které neskrátíte, takže i kdybyste byli mega šikovní a chtěli byste dělat takhle recenze, tak vám každá ta recenze minimálně 20 až 30 hodin musí zabrat. Tohle video, tady ten vlog, původně měl nějakých 8 hodin a já jsem to dokázal zkrátit na nějakých 50 minut. Myslím, že teď už to mám skoro hotový, dotáčím jenom tady tenhle konec. A já vám chci poděkovat, pokud jste se dodívali až sem, přes ty všechny moje koktání a pomalý mluvení a to, že se tam vlastně nic moc nedělo. Tak díky za to, jestli jste se dokoukali, protože jste odvážní a nejspíš jste hledali nějaké informace, které jsem vám třeba dokázal doručit. Pokud ne, nebo pokud vám zůstalo v hlavě něco jako otazník a chcete se na něco ještě doptat, tak to udělejte, napište do komentářů a třeba mě to inspiruje k tomu, abych udělal nějaký další video, kde rozeberu zase nějaké věci, na které se třeba budete ptát. Chci ještě říct jednu věc, budu moc rád, pokud mě nějak podpoříte, ať už půjdete na shop.janzemanek.com a koupíte si jakoukoliv z těch věcí, co tam mám. Některý jsou tam třeba za 200 korun, ale i 200 korun je obří podpora. A pokud by se vám nechtělo dávat ani 200 korun, tak patreon.com/janzemanek. A budu moc rád, když se stanete třeba aspoň na měsíc mým patronem. Ta registrace nebo tak vám nezabere žádný čas, to je za minutu hotový. A je to něco kolem 100 na měsíc. Tak to budu moc rád, když zvážíte tady tuhle podporu, protože mě to hrozně pomůže v tom, abych mohl ty videa dělat, protože to zabírá čas. A ten čas nikdo nezaplatí, protože většina těch produktů, co mám na recenze, tak je buď vracím, anebo mi tedy zůstanou, ale když je rozbalím a použiju a hraju si s tím. A nechtěl bych si to nechat, což ve většině případů recenzuju věci, které si chci nechat, tak bych to potom prodal za tak vtipnou cenu, že mi to vlastně ten čas nezaplatí. Tak to si jako nechci stěžovat, jenom bych vás chtěl ponouknout, že
když si říkáte, tyjo, to jsem teda zjistil věci, takže třeba by to stálo za to mě jakoby pozvat na dvě kafe, nebo na Red Bull, nebo že na cigára, to ani nechci říkat, fuj. No a my se uvidíme spolu teda zase příště, já už se na vás moc těším a ještě vám chci ukázat jednu věc, která mi přišla, protože konečně si někdo všimnul, že nejsem jenom fotograf a youtuber, že jsem i hudebník, to jsem chtěl říct, ale zase jsem se zakoktal, tak tohle je ono.